Stefan Pavlík, který léta řídí v Praze pár, dělá jako organizátor.
Motorový vůz M131 zvaný Morvínek tuto přezdívku získal na základě toho, že má vlastně celý dřevěný vnitřek. V roce 1948 byla v Tatři u Třebnice zahájena výroba dvou nápravových motorových vozů této řady a byly určeny pro v roce 1951 byl v Třebnici vyrobeno 338 druhý sérii 209 vozů, která se stala v letech 2018 to používají České dráhy tyto lokomotivy v rychlé mezinárodní dopravě vlaků Eurocity mezi Prahou a Hamburgem a už v prosinci 2017 byly lokomotivy nasazeny na úkony z Prahu, Rakousku, Slovensku, Maďarsku, Polsku a samozřejmě u nás. Předjedná společnost ČD Cargo vlastní 12 těchto vektorů pod označením 383 a ještě letos posílí flotilu o dalších 10 lokomotiv. České dráhy podepsaly se společností Siemens Mobility smlouvu na nákup 50 těchto více systémových elektrických lokomotiv Siemens Vectron. A z druhé strany vyjíždí modrý věžák, někdo mu říká Lego, někdo veselá kráva. Tato lokomotiva samozřejmě velmi barevná, veselá, jezdí na cyklohráčku,
Tento motorismus je původně stavu modernizované, takže můžete právě jako podstat v oblasti horního podsázaví, na lokálkách, na zadní třeba Lokovice, Rakovní, Vlastnou u Jesenice, Večer na Sokol a na některých zadních výrobce od Vladovu Péta pro studenta maximální rychlost 80 km za hodinu, prázdný váží 20 tun, no, protože tady samozřejmě ještě takový schopný proto je. Tak, to je tedy motorák, tím bychom mohli ukončit tuto prezentaci a zároveň já tady mám u sebe Miloše Jelínka ze spolku Česká Sibiř.
6. Je to lokomotiva Bartovská. Všichni dobře znají, každý ji zná, protože ten předek je naprosto jasný. Když je Bardov učená. Zajímá pamatá elektrická a i další je Bardovská. Aha. Němka je tady stále připravená. To jistě vidíte i z dálky podle toho kouře. A potom, než se vydá na svůj... A protože Bartotek není nikdy dost, tak ještě jeden kus se vám předvede tady na Vršovické točně. Elektrická lokomotiva. Teda se říká buď zamračená. Je tam lokomotiva, to nevím, jestli jste ji znali, nebo jestli ty brigády je rozsvící světla. Tak to je lokomotiva. Vidíte ji, jak svítí těmi světly, je tamhle. Tak občas i stěrače pustí. Tak ta, co bliká, to je lokomotiva, která má přezdívku Emil Zátopek. Pěkná vás. Bliká, zdraví vás, Emil Zátopek. To je právě tato lokomotiva a vedle stojí věža. V rámci toho depa za toho čtyřkoláka, tak tam jsou vystavené ty moderní motorové jednotky jako Regio Fox, Regio Panther. Tam ještě stojí Regio Fox, Regio Panther, Regio Spider, Regio Nova. A jsou všechny zbarvené v barvách pražské integrované dopravy. A tady, jestli jste přijeli City Elefantem, tak vedle stojí úplně nový komfort. Ano, Bartotka nás zdraví. Diesel elektrická krása. Thank you.
parní lokomotiva Němka jízdí na točnu, aby se vám ukázala v plném krásném a plném zvuku. Je to lokomotiva, která byla vyrobena, jak už jsem zmínila, v roce 1944 ve Floridsdorfu. Po válce zůstala v Československu jako válečná kořist. V roce 1960 pak byla prodána do Jugoslávie, do uhelných dolů Kreka. A tam byla až do roku 1990. V roce 1991 ji pak zakoupil jistý rakouský spolek, od něj pak v roce 2000 výcnostní zkoušku. Takže parní lokomotiva Němka řady 555 připravená k odjezdu na Vršovické nádraží, kde... Pojede na točnu, aby se vydal na dalším. Kterou vůbec můžete
vidět na českých i evropských tratích. Je to univerzální elektrická vícesystémová lokomotiva. Hokejové fanoušky samozřejmě vozila Pendolina, ale jezdila i tato lokomotiva Vectron s tímto poletem, možná jste ji viděli. A pozor, teď v tuto chvíli je vůbec poslední možnost, poslední příležitost vidět tuto lokomotivu právě v tomto poletu, protože ten bude záhy sundán a Vectron bude jezdit ve svém klasickém zbarvení Českých drah. Tento polet je právě teď v tuto chvíli k vidění vůbec naposledy. Tak si to užijte. Smlouvu na nákup 50 těchto více systémových elektrických lokomotiv. No a mají být postupně dodávány a mělo by to příští rok. Tyto lokomotivy samozřejmě zajišťují dálkovou dopravu, například mezi Prahou a Hamburkem. Lokomotiva řady 714, diesel elektrická lokomotiva.